Sponzorem tohoto let's play je internetový obchod hry.tojeporad.cz, ty nejlepší ceny v Česku. A jmenuji se tam MMRBook a já vás vítám u dalšího pokračování Guild Wars 2. A jak můžete vidět, jsme právě v zuřivém boji. Já tady snažím vybojovat invazi. Momentálně jsem tady spavnu šampion, tadyhle pirát. A jinak od minula jsem potřeboval udělat těch 5 invazí, což jsem splnil. To máme někde tadyhle. A už jsme na zemi. Tady někde, tohleto, Invasion Ends, tohle jsem udělal. A teď mám sbírat nějaký 3 itemy, už mám 2. Sakra, možná byste mě někdo mohl zvednout. Super. Tak. Jo, by ten šampion dáme pořád je. No tak, kurz na ten kapu jako svině. Tohle není na mě, tohle. Počkej, já potřeboval mě nakliknout. Tak, dobré. Jeden item jsem získal tím, že jsem zabil šampiona od LT Scarlet, taky toho robota velkýho, tady v invazi. Druhý item jsem dostal, když jsem zabíjel NPCčka pod portálem. To jsou obyčejný portály takovýhle. A ten třetí poslední item by mě měl padnout z tady toho pirátského šampiona, myslím. Jinak je to tady ten translator beacon. Tady ten diagram, co to je, a ještě jedna věc. Pokud nebudu mít samozřejmě plný inventář, že jo. To je pár takových strašných věcí, jestli strašně vydělávám goldy, vidíte, že už mám 20 goldů. Já to mi taky připomíná, že se našel fanoušek, teď se mluvám, že neznám jméno, a mod tady. A ten mě daroval 2 goldy, takže moc mu děkuju. Já po vás vyloženě nechci, abyste mi dávali nějaký goldy, ale moc se prostě nedá vynutit. Tak rozmluvat mu to nebudu, no, ale vyloženě po vás nechci, abyste mi dávali nějaký milodary. Já si věci dokážu většinou obstarat sám. A padají tady sami boxíky různý, deluxe boxy a spousta itemů, já to většinou všechno salvageu, abych ještě stínul mantlinu. No a je to tady spousta, vidíte, že ho mám 20 goldů, takže to docela roste. Jinak tady jsem dělal ještě trochu menší explore, takže mám 9 mailů s poštou. Mám tam většího peníze. Prodávám taky vždycky na aukci. Počkej, padne to nebo nepadne? Mělo by to hnedka po zabití vypadnout. Myslím. Jo, tada! A mám i achieve. A truhličku. Samozřejmě beru celou. Tak, já se tady ještě počkám do konce těch 12 minutek. Já si myslím, že to nedáme, to si nemáme šanci. Ještě toho je hodně na zabití. Ještě se mi nestalo, já už jsem šel teď těch invazí tuny. A stalo se mi pouze jednou, že se nám podařilo zabít tu Scarlet a to jsem tam ještě nestihl dostat, protože jsem neměl explorovat tu mapu a běžel jsem před celou mapu. Takže jsem byl docela naštvaný, protože se zabití z té Scarlet z této eventu, tak je taky achievement. Nějaký, nevím teď jaký. Já to možná najdu aj. Počkejte. Někde tady určitě bude, tady myslím, že ne, ale by to v tomhle. Možná. A nebo v tady tomu chaosu. Nevím, jo, tady ne. Jo, někdy tady prostě bude, že prostě máte zabít Scarlet. Je to těžké jako prase. Hlavně to musí být lidi spolupracovat, protože jak vidíte, tak je nás tady sice hodně, ale tady ty Final Wave to vůbec tomu nedáváme, že za těch 11 minut to prostě nestíneme udělat. Takže zase smůla, nevadí, takže já se přihlásím, až to skončí a potom budeme pokračovat v té příběhovce, nebo jestli se mu tak dá nazvat u... Wow, teď je lák hnusnej. S těma itemama. Takže jak jsem říkal, vůbec to nedáváme tady, protože už máme 30 vteřin a ani jsme se nedostali ke Scarlet. Je to docela smutný. Nevím jako, proč hráči se nesnažím vyjít většinou farměj a cashu na tady ten příběh. Asi už to většina má. No takže co naděláme? Tak si musím spokojit aspoň s hodninou. Jinak myslím, že hodnina je stejná, akorát, že při zabití Scarlet dostanete něco navíc. Možná. Jinak je to prakticky stejný. Dostanou všichni, i když vlastně se nám to nepodaří zabít tu Scarlet. Tak 2-1. Tada! A teď ještě jsme něco mohli sebrat. Tady si můžeme vždycky vybrat mezi něčím. Já si většinou vybírám tady ty dvě. Když ty bych možná mohl zkusit to... Ne. Zkusíme tohleto a nějaký dvě truhličky. A nemáme samozřejmě místo. Tak už jo? Jo. Peckový, tak já tady asi porozbalím ještě. Je strašně bordel tohleto.
Jinak tohle to je, že to přidá skill point. Jeden. Dobrá věc. Hodí se. Tak, já tady mám tunu salvičky tu, nemám ty nejlepší, mě stačí. Ty druhý nejlepší. Že tam ty jsou zbytečně drahý. Tak, mám tady ještě něco? Nemám. Sakra, tady to nějak všechno moc hoří. Pitomí sigily. Vůbec se mi nejlíbí, ještě jsou k prdu. Tak, zase spousta itemů tady naskákala. Tady to mi štěte ty vyskakovací tabulky, že to musím potvrzovat pořád. Jako párkrát jsem myslel, že jsem omylem salvižnul rare, tak mi to napsal tabulku. Ale i tak mi to tam brutálně štve. A zase runa. Úplně k ničemu. Za pár koprů se to dá prodat. To je k ničemu. Tak, tady ten gearbox, víte, že padá i nějaká karma. Takže se to vyplatí. Ty kráso, tady toho zase je. Ale předtím toho bylo víc, když jsem měl minule, tak... To jsem měl plný inventář, teď všelakých boxíků, wow. To se to ještě nemám, tady tu věc. Tak se to hodíme do collectibles. Tam se to nestratí. Tak, ještě udělám tohle a tohle. Dobré. Ještě pár itemů. Tak, a dobré, asi dobré. Ještě teď to vyházím, říkám, to má cenu pár kopru, to je zbytečný kam. To je zbytečná práce, to házet i do aukce. Tak. No to se potom naházím do aukce sám, i když možná bych mohl ještě teď. Jestli jsem to teda otevře. Čiže občas to má svoje dny. Tady mám mithril ore, už mám plno v bance, už se mi tam prostě nikam nevejde. Tak ho prostě prodáme. Když už se nám válí v tom inventáři. Plus tady ty kolečka, furt padají, to zase má 55 kusů. Ale zase jenom silveru. No, aspoň něco. Tak. To je všecko. Teď se vydáme zpátky do Divinity Reach. Samozřejmě k tomuhle pavilonu. Aspoň doufám. A tam by se měli dokončit tuhletu rádoby příběhovku tejto eventu. A teoreticky by se nám měl odemknout i ten pavilon, do který by se mohli jít. A tam by měla být arena a možná i nějaký dungeon. Mám takový tušení. Nic si nejsem jistý, tak nějak to bude. Tak jsme tady. Teď bychom měli jít semhle. Ne? Ne, počkej. Jo, kecám. Na druhou stranu. Semhle, doprava. Někde, jo tady. Dej tomu warpovi. A dát mu ty věcičky. Tři. Next move. Jo, potřebuje ty věci. Jasně, mám to, díky. Hell yeah. Super, takže máme obě dvě. Hotový. A protože jsem tady portál. To by mělo být do toho... Do té oblasti, nebo do toho dalšího, Bůh ví. Takže teď tady tu emisiary máme celou hotovou. Tady to nemáme nic. Tady to... Tady mám chodit po těch balónech, to se ještě asi udělám, zabíjet. A i tady myslím, že... Jo, komplet všechny eventy v tom Crown Pavilonu. Jo, dobrý. Tak tam zkusíme jít. Víte, Scarlet Playhouse. A, no, zkusíme tam jít. Aspoň nějaká sranda. Docela pěkný loadovací screen. Já si myslím, že tohle je pro partu, že to je dungeon. Že to není v oblast. Bo je to zlý, když jak utečeme. A nebo se necháme zabít. Ale vlastně tak umřeme. Já bych musím zjistit, kde se dělají ty druhé achievy. Že bych to chtěl udělat. Jep, tak je to dungeon. I když... tady si mám pokyce, aby jsme začali. Já myslím, že dál to se nepoje. Tam je waypoint. A hádám, že tady zase jde asi zpátky. Exitu Divinity's Reach. Jo. Já bych chtěl jít. Kam bych chtěl jít? Tady někde se dělá hlavně ten úkol. Počkej, co tady? Sem zkusíme jít, teď to vypadá zajímavě. A, brána. Fajn, tak tam nepůjdeme. Víte co, tak já to zkusím. Je to nějaká sranda. Když se můžeme utíct. A půjdeme se podívat tadyhle. Rox. Roxíku, co pak pro nás máš? Let's go. Taky tady v tom je achievement něco jako, že máme jako zachránit během 3 minut, jo, takový, jo, fine hostages. To je ono. Takže máme zachránit do 3 minut, já nevím kolik. Takže jako docela brutus achievy. To máme i tudy. Je, už to na nás čekají parchanti. Tak nám to nějak otevři. Já ti věřím, že to nějak dokážeš. Co zase děláš?
Přestaň kecat a pojď. Co dělá sakra? No, už jdou konečně, poběž. Tam potřebujeme jít. Tam. A, už se to otevřelo. Dobré. Tekoucí láva, to není dobrý. Odzkouším aspoň, jak jsou silný ty jednotky. Tak vydržte. Je veterán. O. Tak zatím to jakž tak jde, dokud se nevohodí nikam do lávy. Tohle za 3 minuty nemáme šanci dát, jako já zkusím se na nějaký lidi. Skočit si sem, udělat si to. Ale tak teď se jí podíváme. Au, počkej, já jsem nějaký lák, nebo what the fuck? No dobře, tak to si budeme takhle mazlit půl hodinky s jedním veteránkem, proč ne? Řekl, že teď to bude asi na dlouho. Já nevím, jestli to jde dát solo. Možná taky jo, možná taky ne, počkej, tamhle tudy, nějakudy, ou. Oh. Veterán, co kdybych na ně kašlal a šel rovnou. Jo, tady jsou ty hostages. Oh, Scarlet, je, yeah, ahoj. Dobrý den. Počkej, já nevím, tady, zastřelím tady ty. No, zastřelím. Fire is remaining. Jo, máme zastavit Scarlet před upečením těch, oh. Zajaců. Wow. To jsou asi ty co, au, wow, au. Ty co tam sebrala. Hello. Wow, co děláte? A hlavně, kde jsou ty moje? Ty, jaký tam peče, dobrý. Ale teď ten debil se mi vůbec nelíbí, ten je silný jak pes. Pryč! Dobrý, už to nedáváme. Mě bylo mi zajímavé, když skapali tam ty. No nevadí. Exit to Divinity Reach. A budeme si muset najít jiný program, než tady to. Že tohle to asi nepůjde. Tohle nepůjde. Dobře, takže jsme si našli náhradní rozvrh. Jsme tadyhle, v této části. Tadyhle, u té Lisa. V Divinity Reach. A máme tady... I will, je... A už nejde dát speed boost. Jdi počkat. Zrušit. Já si dám speed boost. To je kde? Asi tohle, jo. A aktivuju si tohle. I will. A teď máme zapalovat tady ty torčky. Jo, superový. Jo, to je pěkně vidět, taky na mapě. Což je dobře. A máme, jo, na to čas, víte, before time runs out. Nevím, kde ten čas je napsaný, jo, ale někde prej je. No, takže tady to uděláme. No, já si myslím, že to je takový zpestřeníčko, pobíháníčko po Divinity's Reach. Tady ty takovýhle waypointy jsou tady 4 po Divinity's Reach. Tak, tady další. A ještě 2, myslím, zbývají. Tady. A poslední, tadyhle, už to možná viděli přes zeď. Tadyhle, tak. Jo, počkej. Že my jsme to nestihli asi. Ah, fuck. Tak se dáme znova, prej. Ty králo, to je docela náročný. Myslím, tady máme sprint boost. Jsme se asi zasekli moc na začátku. Nevadí. Zkusíme znova. Není to zase tak dlouhý, takže nesrajíme tady snad moc času. No, znáte mě. Ještě 3 minuty to máme, fajn. Tak. I will. Jo, stačí jen kolem toho takhle proběhnout, zmáčknu F-ko a ono se zapálí, což je dobrý. F-ko mačkat. A nemyslím se u toho nějak zdržovat. Což je ještě lepší. Bohužel, vy tohleto video asi vidíte dlouho. Takže... počkat. Jo, ještě 3 torčky mám. Takže tady ten event už asi bude dávno pryč, takže si ho nebudete moc zahrát podle mýho tutoriálu, jestli to se tak dá říkat. Ale nevadí. Oh, kurče, no, teď se to nějak krybe. No tak, come on. Tak. Yes, zapálili jsme to. Oh, peckový. Máme první. Tak to je krutý.
To je kde? To je Living... počkej, tohleto. Ne. Jo, Lumery of Kraita. Dvě. Jo, on to má 4 týry, takže to je víc. No to je peckový. No dobře, tak půjdeme dál. Další je tady ten Rukiton, myslím. Tuším, asi určitě. Ale asi nebudeme mít speed boost už. Vydržte, zorientovat se. Jo, tadyhle, do těch dveří musíme jít. Koukám, že zrovna skále mi útočí na Iron Merchis. Tam bych mu taky potom skočit. Víte, tady už se dá zapalovat. My nechceme zapalovat. My chceme jít... Jo, tam, tady, už ho vidím. A... Počkat, I will. Jo, jasný, tak už to vidím. Tady zapálit. Vidím takovýhle kolečko, takový... No, kolečko. Asi mám trošku mylný představy o tvarech. Nevadí. No, teď to zapálíme, tadyhle teď potom se napláceme držku. Zahrajeme hubou do betonu. Hop. Blesk. Au. A zapálili jsme to dokonce. My jsme tak dobrý. Náš charakter je dobrý. Když má hlavu zarytý o betoně, v dlačičkách, tak umí zapalovat. Což je dobrý. Tak další. Už jenom dvě, utíkej. Tak. A poslední dělej. Jo. Tada! Oh, thanks. Máme druhou část, teď řekl bych, že, kde to bylo? Tady? Jo. Tři a potom bude čtvrtá, no jasný, no tak. To je úplně jasný. Další je tadyhle. Kormir, no to je jiný na mapě, vidět. Ty ptákovince, tadyhle. Torch. Bearer. No anyway, my tady vezmeme další speed. Počkej, ale nikudy se vydáme. Hello, dej mi speed, děkuju. Já si dám ještě vlastní speed, když myslím, že... Zrychlí mě to dvojnásobně, pochybuju. Nevím, tady už vidíme ty vázy. Jak tady jsou. Tak jdeme je zapálit. Hello, nech se máš dobře. Zapálím ti všechny vázy, neboj se. Všecko tady poblafáme. Když nevím, proč je zrovna uprostřed cesty. Jestli to má reprezentovat nějakou slavnost nebo něco, tak nevím, proč to tady zrovna také blbě, když to tak řeknu. Ale budíš. My se přizpůsobíme, my jim to zapálíme. Když se to dostaneme achievement. Počkej, krucina, ty jsme nezapálili. Ah, fuck. Mám ještě tři tady, myslím. Jo, tady je timer, už ho vidím, jsem to přeběh. Tak. Už jsem našel ten timer. Tak a poslední. Kolik máme? 19, takže to stejně můžeme klidně sednout. Ne, nebudeme radši blbnout. Díky ti. No a jdeme na poslední. Tak ta poslední by měla být tadyhle v tom paláci. Tuším. A dobra se mi, to je ne. Tady je. Chlapec jeden ušatá. Tak pojď taťkovi. Dáme si ještě poslední rozsvícení torček. A měli by se mít i chief teoreticky hotovej celý. Já si myslím, že ono to tam ještě spousta. Spousta. Tak. Takže budu mít určitě co dělat. Tak. I will. Tak, teď běžíme zase takový kolečko. Naše klasický kolečko. Uděláme takhle v okruh. Teď to by nemuselo být těžký. Tady je pěkný takový obrazec. Když, i když tadyhle bude možná trošku potřeba přemýšlení, aby se to nemusel obíhat a dělat několikrát. Tak. Oh, krucinál. No tak to je peckový, tohle to určitě dáme. Jo, už jsem dole. Fajné. A tam se mám dostat jako jak. Ah, oh, fuck. Jo, tak tohle to určitě dáme, 42 vteřin. No, jako docela peckový, zatím na to docela jde. Tak. Tak, měním názor, není to jednoduchý, je to pěkně dementní. Tak, kde další? Je tamhle. Ty 20 vteřin jenom. To si děláte srandu. Co pak vypadám jak Spider-Man? Nebo Superman? Nebo Batman? Ne, ani jedno z toho nejsem.
sakra. 8 vteřin, ne. Dělej, dělej. Oh, kde to sakra je? Kde ta jedna sakra je? What? To si ze mě děláte srandu, tohle. Tak tohle ne, hoši, to jsme si nedomluvili. To zkusím ještě jednou. Byla tam ještě jedna a já nevím kde. Někde schovaná. Tak počkej, I will. Já se neřídu úplně na tam je to poslední. Já třeba vidět, kde je. Oh, štěk. Ježíš, já jdu ještě blbě. No, peckový. Tak kde je? Ježíš, ona je tam je nahoře. No, damn it. Dobrý, tak až aspoň vím, kde je. A jak na to? Teď to dáme, teď to dáme. Teď si věřím. Tak. Ještě mám spí, tak je to dobrý. Tak. Teď se ukážeme v tom pravém světle, jak dokážeme rožínat světýlečka pěkný. Teď už víme přibližet trasu, kudy vyskáká na tamhle ten pitomý, nevím co to je, na ten divný ornament. A vyskáčeme tam, doufám teda. Tak. A kudy jsem to bral? Jsem to bral tudy, že jo? Teď jsem dle, teď jsem to vyskákal. Takhle. Takhle, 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 takhle. Sakra, to jsou techniky tohleto. Počkej, kolik máme vteřin? 38, no. Já si myslím, že to je o mrtě lepší než předtím. Tak, kolik nám zbývá? 3. A nemůžeme si dát žádný speed. A ten náš už vypršel. Však on to tam je odsaď vidět, já jsem tady debil, jo. Jsem to neviděl. No, nevadí. Tak, kolik máme čas? 18 vteřinek, nádhera. Teď nám to jde. A to by měla být poslední. No tak, light. Tada. Oh, Luminary of Cried. A dokonce jsme dostali truhličku. Truhličku za co, počkat. To bylo tady to. My jsme udělali, a jo, jo, jo. Flames of Cried-a. Co je potom? Eskortovat nějaký čary. A to je potom ten playhouse. Tak to jsme to dostali. Aha. Použij torčku k nalezení cesty v temnotě. Hotový básníci, tyjo. Kam se mi to hodilo? Jo, jsemhle. No, nevadí, tohle bude pro tohle všecko. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like nebo napsat nějaký pěkný komentář. No a taky nezapomeňte naše webové stránky Facebook nebo Twitter a ujíme se u nějakého dalšího videa, takže mějte se pěkně. Čau.